Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videokástu Alice Check. Moje jméno je Honza Březina a mám tady hosta. Dane, představ se. Daniel Gamrot. Super. Boží, mám to srdce vyšlo. Jo, krásně jsi to udělal. Naše dnešní téma tohoto mini rozhovoru bude digitální nomádství, na který se mě spousta lidí ptá. A Dan s tím má hodně zkušeností, já tím taky jako svým způsobem žiju. A teď zrovna skončila konference, kterou jsme uspořádali, aniž bychom se fyzicky potkali dřív než dneska ráno tady. To je pravda, to nám docela vyšlo. Dokázali jsme na dálku sehnat lidi, udělat marketing, všechno zajistit, všechno připravit, všechno zprocesovat. Bez kanceláře. Bez kanceláře, bez fyzických lidí, kteří by někde seděli, něco dělali. Já si myslím, že ta doba tomu docela nahrává, že vlastně dneska opravdu, to, co jsme tady třeba dneska probírali, bylo to pracovní místo. A to, že jako je část lidí, kterých tady bylo asi 50%, pokud se nepletu, který jako mají to místo v té kanceláři, a my dva prakticky jakoby veškerá komunikace fungovala online. Dělali jsme všechno vlastně prostřednictvím technologií, nemuseli jsme si volat, psali jsme si. Máme už jakoby nějaké věci zažitý, takže si myslím, že ta komunikace se odladila už dříve, což byla obrovská výhoda. Ale je fakt, že prostě akce tohoto typu se dají dělat prostě na dálku, že tomu vlastně nic jiného nepotřebuje. Jo. Na druhou stranu, já bych byl rád, kdybychom se popovídali spíš jako o těch negativech toho digitálního nomádství, protože často se setkávám ve své sociální bublině s tím, že lidi jako obdivují to, jak mám krásný, jednoduchý život, že si můžu, ano, přesně tak. Všichni určitě vidějí takový ty videa, jak se stát milionářem z pláže v Thajsku, když vydáte ten pátý e-book a jste bohatý. A jak ty vnímáš to, že tu kancelář nemáš? Vnímáš to jako jednoznačný benefit? Pro mě, pro určitou práci to je benefit. Nicméně já vlastně, i když třeba vezmeš 2 měsíce zpátky, kdy jsem byl nějaký měsíc a půl v Chiang Mai na severu Thajska, tak já jsem tam cíleně tu kancelář vyhledával. Jo. Právě z toho důvodu, že vlastně já mám tu práci nebo fixovanou na nějaké konkrétní pracovní místo. Nemusí to být kancelář, ale je to pro mě... Mám takový jakoby 2-3 typy místa, vlak, pracovní stůl, který je prostě bílej s bílou stěnou, prostě takový to holý, úplně čistý prostředí. A to jsou vlastně ty dvě základy. Masážní salon, ano, ale tam je to spíš jakoby pro ty kreativní věci, jo. Tam, jakoby, tam jako přemýšlí finý věci. Ale jako fakt mám prakticky jakoby tu práci spjatou s tím místem. A mě se třeba hodně lidí ptají na tu pláž, na to, jaký je to jakoby v tom horku, jestli to teplo mi nevadí a podobně. A ono to na té pláži třeba mě fakt nejde, jo. Je to o té hodině. Ale když si vezmeš jakoukoliv pracovní, jakoby pomůcka zní divně, ale prostě nástroj, tak na klávesnici ti prostě kape po, to samý na sešity nebo na nějaký jakoby věci. A jako pro mě se ti leskne na displeji. Přesně tak. Jo. A ten písek v té klávesnici taky není jakoby dvakrát příjemný. Jo, blbě se to vysvětluje potom v tom servisu. Takže jako pro mě osobně, jaká byla ta otázka? No, jestli vnímáš jako benefit jako to, že benefit. Nemáš tu kancelář. Není to benefit, je to jakoby způsob, jakým já se vypořádávám s tou prací, ale nebral bych to jako přímo jako benefit, že by to bylo něco, z čeho bych fakt jako těžil, protože tu kancelář vyhledávám kdekoliv jinde. Hele, já to mám strašně podobně. To, že pracuju po kavárnách a v letadle a podobně, není to, že bych si to jako zvolil jako nejlepší pracovní místo, ale jako potřebu využít ten čas, který ho jako není na zbyt. A strašně se mi líbí, že říkáš Chiang Mai, protože to je meka všech těchto lidí. Jo. Můžu vám doporučit několik facebookových diskuzních skupin, kde jsou jako statisíce potenciálních digitálních nomádů, který o tom sněj. Umíš si představit, že by ses tam na rok odstěhoval a že by to bylo úžasný? Hele, v té své, jako moje práce jako kontakt s lidma, jo. To znamená, kdybych se s tebou domluvil na celoročním organizování Digital Future každých 14 dní, tak bych to možná jako dal. Ale pro mě jakoby práce, která může jako teoreticky fungovat online, ale není to prostě úplně můj cíl. Já fakt potřebuji být v kontaktu s těma lidma, se kterýma pracuju. Představit si to asi dokážu, ale je to pro mě asi hodně takový... jak to dobře pojmenovat, je to jako pořád stejný prostředí. Znamená, jako já cestuju, nebo respektive nomádním v uvozovkách, ono to není nomádství jako takový, já prostě cestuju a pracuju z toho důvodu, že prostě mám rád pohyb, ty přesuny, jo? To střídání těch míst. A pro mě třeba jako fakt rok na jednom místě je něco, s čím já bych se jako vypořádal, ale jako rapidně by mi klesla nálada, pravděpodobně díky tomu produktivita, nesmál bych se na tebe, což nedělám ani teď, jo, ale to jsou zase jiný důvody. Jo, a bylo by to prostě jako jiný, no, tady tohleto. Takže jakoby
Ano, ale nemělo by to podle mě ty pozitivní jako dopady. Musel bych to místo změnit, jo? Třeba po odletě do Bangkoku nebo někam. Já mám totiž pocit, že jakoby pro spoustu lidí je motivací k té krásné vizi digitálního nomádství taková ta naše touha po něčem, co nemáme. Něco jiného. Jo, jako po té změně. Jenomže málo kdo si uvědomuje, že když na rok odejde do Chiang Maje, tak ta změna proběhne jenom jednou. A pak, no, jasně. Pak rok žijete sice v krásném horku a pár měsíců tam prší, teda to je jediná změna, ale jinak si jako v zásadě moc jako benefitně nepomůžete. A věc, na kterou bych se tě chtěl zeptat. A já mám pocit, že digitální nomádství vede k opuštěnosti až introvertnosti toho, že člověk jako ztrácí kontakt s tím svým bezprostředním okolím. Nemáš s tímhle problém? A proto se lidi ubírají do těch coworků. Jo? Tam to šlo hodně vidět, to navazování těch nových vztahů a právě jakoby ty diskuze. Maya Shopping Center, který jakoby, že jo, má nějaký 4 podlaží, prostě, kde se prodávají věci. A 5. podlaží, nebo 4. podlaží, myslím si, že to je ještě. A je tam obrovský coworkingový centrum, kde se sdružuje prostě 250-300 lidí. A ty lidi se snaží navazovat ty kontakty mezi sebou, zájemně se jakoby obohacovat, možná inspirovat, nevím. Ale je to v podstatě jakoby takový trošku samotářský, že jakmile prostě člověk funguje třeba v mý roli, pro mě je třeba jakoby kontakt s někým hodně jako vykročení mimo ten komfort, že jakoby není pro mě naprosto zřejmé přijít za někým a říct mu, hele, ahoj, jak se máš, já jsem Daniel, dělám tohle a jakoby dělat to spontánně, já se k tomu vždycky nutím. Takže pro mě třeba by to bylo jakoby hodně ještě více to uzavření se do sebe, ale možná jakoby na trénování tak jako třeba toho kontaktu s těma lidma, jo, to je. No protože když někam vyrazíte a řeknete si super, sednu si v hotelovém pokoji, budu mít celý den klid, nikdo mě nebude vyrušovat, tak to první den funguje skvěle, první týden to ještě taky funguje docela dobře. Já nevím, jak dlouhý máš ty ten poločas rozpadu, ale já po týdnu začínám jako nemít rád sám sebe, protože jsi 24 hodin zavřený sám se sebou, že? A i když přijdeš do coworkingového centra, tak si můžeš s někým takhle jako nezávisle potlachat, ale vlastně to není tam ta hloubka, no. Nenaplňuje to ten sociální kontakt. Jak to řešíš? Hele, já mám tu výhodu, že já se nepovažuji za digitálního nomáda, jo? Já se v kruzích vracím pořád do toho svého prostředí. Takže když člověk odjede na týden, na 14 dní, tak to není takový problém. A hlavně nemusíš řešit jakoby lokální problémy. Jo, když tě začnou bolet zuby, no tak si vezmeš prášek, 14 dní to vyřešíš a jdeš k zubaři, který ho znáš. Jo, řešit v Thajsku zubaře. Ale na druhou stranu, já když jsem googlil jako na internetu, co dělat na Phuketu, když se 7 dní prší, tak tam jako jedna ze 3 věcí na prvním místě bylo, na těch prvních 3 místech bylo zajděte si, nebo nechte si spravit zuby, jo? Takže já si myslím, a jako, to je taková jako narážka. Jo. Ale jako, fakt tohle to zrovna třeba tam funguje, no? Že jako, jo, ten briefing dobrý, nevím, kolik to stojí. Jasně. Jo, to je druhá věc. No, co chci říct je to, že když někam jedete na týden na 14 dní, tak k tomu člověk přistupuje úplně jinak. Nemusíte řešit takový ty každodenní drobnosti typu, že potřebujete pracovní vízum, že potřebujete nějakým způsobem vyřešit daně, že potřebujete nějakým způsobem vyřešit bankovní účet, převody peněz, převody měn. Jo, takovýhle jako ty miliardy drobností, jo, že to je trošku něco jiného než digitální nomádství jako takový. Je to jiný, no. A je fakt, že já prostě jako ty výlety možná... Protože ty, když zmiňuješ, jako, že nejsiš ten digitální nomád, ale obzvlášť jakoby sociální sítě nebo jakýkoliv kontakt, který spolu máme, tak většinou jakoby začíná tím, až zrovna jsem jakoby někde mimo tu naši velkou zemi. Jo, takže jakoby je otázka, jakoby, myslíš Moravu, je třeba. Velkou. Ano, jo, přesně. Takhle jsem to nějak zamýšlel. Děkuju za doplnění. Ne, ale jako je otázka, jakoby, jak definovat digitální nomádství. Pro mě prostě ve chvíli, kdy si děláš jakoby takový ty krátký 14 až jakoby třeba 30 denní výlety někam mimo, tak to už by někde jako to nomádství pojmenovalo. Takže otázka jako ty definice. Já na druhou stranu zase lítám třeba na díl, ale zase ty intervaly mezi tím jsou delší. Jo? Že vlastně tady si udělám 3-4 měsíce práci, pak letím na někam jako na nějaký jiný místo. Na další dobu vyhovuje mi to trošičku více, protože já když se dostanu jako do nějakého pracovního flow, tak je hrozně nevýhodný pro mě z hlediska produktivity prostě to utnout v půlce a odletět někam pryč. Takže raději udělám jako ten velký balík práce, kterou musím nebo chci udělat fyzicky s těma lidma tady a pak udělám velký balík práce během 1-2 měsíců na jiném místě, kde ty lidi jako nepotřebuju. Nebo jako potřebuju, ale stačí mi ten online kontakt jako třeba v tom našem případě. Umíš si představit, že by si neměl takovýto fyzický doma?
Že byste jako prodali byt a měsíc by si byl tam a měsíc tam a vlastně by si byl jako furt v letu, že by se jako nevracel? Já si myslím, že ten návrat asi potřebuju, no, že jakoby ten přístav, kam jakoby jezdím zpátky, takže proto se nechci stěhovat prostě do Prahy třeba, jo, protože jako v té Ostravě mám nějaký takový to jakoby přístav, ještě kam se vracím, kde mám to svý, jistý v uvozovkách, ten svůj park, kde chodím běhat, ty lidi, který potkávám běžně, tu svoji kavárnu, kde viděli to hnusí. A já jsem si vždycky myslel, že to děláš, protože si tam připadáš jako dobrý a že se bojíš, že v té Praze bys neuspěl. Ne, já jako druhý důvod je, že bych tě často potkával, abych každý den v nějaký jako depresi. Ve stresu jest. Přesně tak, no, z toho, že nejsem tak dobrý jako ti Pražáci právě, no. Takže to strefil, no. Ale jakoby to přístav ještě pro mě je hrozně důležitý, no. Pro mě taky. To vnímám, jo, to jde hodně vidět, no. No, takže abychom to jako zakončili pozitivně, jo. Jaká je teda ta myšlenka? Ta moje myšlenka je, že je úchvatný, že spousta práce se dá dělat na dálku. A je neuvěřitelný, jak krátký časový interval tohle platí. To je otázka posledních pár let, kdy se odbourala strašné množství jakoby bariér komunikačních a tak dále. Jo, já si myslím, že právě třeba ta komunikace je věc, která se na spoustě míst na celé zemi, hodně, ta online komunikace hodně posunula nahoru. Díky tomu, že Kambodža, kde jsem byl teďka, Tajsko, kde jsem byl teďka, tak máš jako neuvěřitelné možnosti z pohledu prostě internetu, datových tarifů, prostě za $8 80 giga dat, jo, to jenom vzkazujeme lokálním operátorům, což jako asi nic nezmění, ale je to jako docela hezká informace. Jo, je to prostě na lusknutí prstu, za 3 minuty máš prostě k dispozici mraky dat a můžeš si normálně pracovat. Takže tohle dneska taky není překážka, což si hodně lidí myslí, protože vnímají samozřejmě Asii jako místo, kde jasně, jako to musí být kde horší, já to tady budu v tom pralese hledat, jo, jsou úplně někde jinde. A hrozně hezký to, co se mi teďka líbilo, třeba když jsem byl v Londýně minulý víkend, už to vnímají jakoby i děti a už to vnímají i mladí lidi. Že vlastně, když jsem se ptal synovce, který mu je 11, co bych chtěl dělat, on říkal, že bych chtěl cestovat po světě a programovat. A že je to prostě nějaká jeho vize. Jo. Je mu 11, jo? Jako bereme to s rezervou. Ale je to prostě jakoby nějaká jeho vize, protože ho baví to objevování těch nových věcí a zároveň, že tuhle tu věc může dělat někde na dálku. Že už to není jakoby fixované na to jedno místo, že chtějí být tím popelářem nebo tím jakoby člověkem. Možná můžeš být i nomádský popelář, já nevím. Hele, každý měsíc dělat popeláře jinde, kdo ví, jako. Takže změna profese. No, asi spíš ne, ale... A na závěr takový rychlej tip. Co je pro tebe nejlepší komunikační nástroj, když jsi na cestách? Co používáš? Tyjo, asi e-mail. Pořád e-mail? Pořád ten e-mail asi, no. Právě díky tomu, že tam máš ten odstup, je to věc, která tě v reálném čase neruší, a víš, jak já jsem na to háklivý, takže já stejně kdybych měl jakoby nějaký online messenger typu Slack nebo podobně, tak pro mě... No, člověče, rozumím, dělám to hodně. A pro mě v e-mailu v poslední době jakoby chybí ten sociální rozměr, ty emoce. Jo, protože když si někdo čte tvůj e-mail, tak si zatím představí ne ty emoce, které jsi tam dával ty, ale ty, které on zrovna prožívá, který s tebou jako na to. A já teda jsem začal výrazně používat videohovory. Protože převažuje vidíš... to nad e-mailem pořád? Nepřevažuje, asi ne. Jo, já jsem teďka bral, jakoby beru ty videohovory opravdu jako to, kde dokážeš vyjádřit ty emoce. Jako raději volám lidem, než řeším emotivní věci, jo? Protože jako v tom e-mailu... Třeba placení faktur. Například, nebo neplacení faktur. Ano. Jo, tak tohle to je pro mě... To z tvojí vizáží chápu, no to když zavoláš videohovor, tak to zaplatí, no. Cože? No to tetování na těch prstech, okay, ne? Jo, já to schovám. Ale jo, emotivní věci, jako, ale takhle to řeším vlastně i doma, jo, že opravdu pro mě to jako nesouvisí s nomádstvím nebo se zahraničím, ale souvisí to pro mě právě jakoby se způsobem té komunikace. Takže s ženou převážně e-mailujete a jenom ty emotivní věci řešíte ne, po videohovoru. My spolu mluvíme jenom o víkendu, tam je to dobrý, ale... Ne. Jako je opravdu, jako ten psaný text je opravdu jiný než od toho osobního nebo toho právě jakoby video nebo hovorového kontaktu. Super. Jo, jsou tam jiné věci. Tak jo, ale jsem rád, že jsi to vydržel ještě půl hodiny být zhůru, teď můžeš jít pracovat do vlaku. A budu se těšit, že uděláme další Digital Freakshow příští rok? Zkusíme to ještě letos. Ještě letos? Ne, dobrý, dáme to. Hele, 21. listopadu to jde? Vidíš to, už je listopad. Já si říkám, březen, duben, to bychom dobrý. Tak 2018. Tak jo, přátelé, mějte se krásně. Díky moc, čau.
Thank you.